To ještě na vě... Co? To je přes celou mapu? Děláš si srandu? Wow! Co? Candy! Jinak dámy a pánové, pokud si chcete pořídit nebo si přejete novej merch k Vánocům, tak určitě najdete všechno na shopu, je tam plno kousků, ale stihněte to co nejdřív, protože před Vánocem už se to nemusí stihnout doručit. Děkuju vám moc za podporu, jste skvělí, pokračujem. A máme ji tady dámy a pánové, yes! Mandy, new brawler, který ho budeme mít v Brawl Passu, je tady 16. z 16 chromatek brawlerů. Pleskejte tady like, pokud ještě nemáte, protože dnes se jdeme podívat na Mandinu. Yes, dámy a pánové, jsem v předběžném přístupu, mám dřívejší přístup, abych vám to mohl ukázat, takže doufám, že budete happy, že budete rádi. Určitě mějte i odběr na tomhle kanále, jestli ještě nemáte. Pojďme zvládnout těch 300 000 odběratelů do Vánoc. Já myslím, že to je furt reálný. Vy jste to zvládli určitě. A dámy a pánové, prosím vás, když budete cokoliv kupovat, nezapomeňte, prosím, používat kód DestroShopu, protože teďka v prosinci mě podporujete dvakrát tolik, jelikož nám to přímo Supercell dal v Brawl Staru jako odměnu. Takže pokud budete cokoliv kupovat, mějte prosím kód DestroShopu a teďka hlavně, když máte Brawl Pass, tak tam dostáváte těch 80 gemů v shopu zdarma, jenom tahle season. Takže toho využijte, protože ten Brawl Pass je nejlepší teďka vzít. Díky moc za podporu, díky moc za kupování čehokoliv v shopu a jdeme dál. Nicméně, jo, Mandy, dámy a pánové, je tady. Wow. Nová brawlerka, která bude v Brawl Passu, až jak skončí tato sezóna, ale už můžeme ji teďka vyzkoušet. Já jsem se na ní nedíval zase, nekoukal jsem se co a jak, takže si ji vyzkoušíme úplně poprvé a jsem zvědavý, jaká bude, jestli bude lepší než Chester a Gray a nebo ne. OK, dámy a pánové, jdeme prvně na její info samozřejmě. 4200 životů, movement speed normal, takže je pomalejší třeba jak Chester. Attack Candy Dispenser, 1800 damage, long range, normal speed. OK, a tam je to, že ona jak stojí na místě, tak by měla mít na delší range. OK, Sugar Ray, ty kráso, ultina jak od Luxky v lolku, jsem úplně viděl, hnedka jsem to v tom viděl. 3750 damage, je úplný extrém, jakože what? To se na to podíváme, very long range ještě navíc, jo? OK, máme tady prvně gadgety, dámy a pánové. A první je Caramelis. Karamelizováno, jakože asi, že to skaramelizuje. Mandy's next candy from her candy dispenser slows down enemies on hit for 2.5 seconds. OK, takže její další útok, když trefí, tak slowne enemy o 2,5 vteřiny. Dobře, to máme první gadget. Máme tady druhý. Cookie Crumbs. Mandy's next, next candy from her candy dispenser pierces enemies and environment. Co? Prostě její další útok. Z toho jeho candy dispenseru, prostě jeho basicu. Pierces enemies and environment. To moc nechápu, takže si to asi vyzkoušíme až potom v training cave. OK, a star powerky. In my sights. OK, Mandy shoots her candies with 20% more speed while focused. OK, takže while focused, chápu, že asi když bude stát na místě a bude to jako to, nevím, teďka jako zkouším, jo, protože jsme ještě neskoušeli, ale o 20% budou ty střely lítat rychlejš. OK, uvidíme. A potom tady máme hard candy. Mandy's receive 20% shield while focused. Aha, to podle mě bude ono, když bude stát na místě, tak bude mít shield. OK, tak tohle si dáme jako první a tohle si dáme jako první a jdeme ji vyzkoušet. OK, Mandino, tak se ukaž, ty kráso. Těším se, dámy a pánové, kód DestroShopu, prosím vás, jo, ať budete cokoliv kupovat, děkuju vám, jdeme na to. OK, OK, dívejte se, a teďka jsem natáhl, já schválně jako běhám, jo, vyzkoušíme první hit. OK, 1800, kámo, heavy damager na dálku, podle mě, jako bude dost hustá ze začátku, si myslím, už podle toho, kolik má damage. Teďka ale, když jsem na místě, tak mám shield, OK, to je ta star powerka, kterou jsme si teď dali, ale já teďka chci zkusit to natažení, takže teďka do něj, na něj dostřelím, jo. A když budu stát, kámo. OK, tak to je, takže nevím ani, jak vám to mám ukázat teďka. Půjdeme semka. Půjdeme tady, úplně do rohu. A jdeme to natáhnout. A teď jak stojím, tak se to prodlouží až takhle. Kámo, takže já prostě můžu třeba defendovat někde něco. A takhle to prostě střílet, nebo být prostě u nějakého buffu. A totálně všechny vystřílet. Kámo, to je hustý jak svině. Ukáž, má vůbec někdo větší long range než tohle? Já si myslím, že ne, kámo. OK, zkusíme trefit úplně na největší dálku tady toho. Pff. OK, trefili jsme ho. Ještě jednou. Pdž. Jestli se mu nesundalo, má tolik životu. Pdž. Jo, je dole. Dobrý. OK, a já ani... Jo, ultina vlastně. Moment, počkej, tak... To ještě na vě... Co?
To je přes celou mapu! Děláš si srandu! Ty krásno, tak tohle je nejbrutálnější věc, co může být! Jdem to vyzkoušet, kámo, jdem to vyzkoušet tak, aby jsme viděli damage. Ono se to chvilku načítá, hej kámo, to je jak bublina, ne? To je jak bublina od Bibi, ta taky letí úplně všude. Kámo, tak tohle je brutál, schválně, jo? Zkusíme takhle rovně na ty boty, co jsou úplně na druhé straně. Pleskneme to tam a jdeme rychle. Jestli, zabučilo mi to, 15 000 damage jsem dal, ještě se nestihnu spavnout. Kámo, jo, až teď se spavli, viděli jste to, takže jsem je tady celý zničil. To je brutální, kámo, tohle. Wow, nějaká sniper challenge, to by bylo docela hustý. Sniper stream, sniper challenge se členama, nebo něco, díky moc všem, kteří máte člena. Děkuju vám, kteří jste se připojili, kteří držíte mezi členy, budou streamy, nebojte se, budou i hry s váma, teďka v průběhu Vánoc bych to chtěl zase dát, takže děkuju vám moc za podporu všem, kdo máte členy, když tak dole je pod videem a máte tam i výhody členský. Boom, hej kámo, to je brutální, ještě to letí i dál, takže vy tím můžete snipnout 3 naraz. Nevím, jestli to dáhy takhle všem. Ty krávo! Tak tohle je brutál. No a úplně bych zapomněl, jak je na tom ta gadgeta. Jo, počkej. Ono to jako letí přes, jo. Aha. Takže tady jako hitnu jenom jednoho, ale když dám tu gadgetu, tak to letí přes všechny, kámo. Hustě. A letí to i třeba přes stěnu? To střílí přes stěnu! Jako tohle. Tohle taky! Já si sednu! Tak, máme druhou starport, teďka bychom měli střílet rychlejš, jo? Kámo. Vidíte to, co já, jo? Jak to lítá rychle? Počkej, a když nebudu stát? Ona už tak jako normálně střílí rychle. Bim. Bim. Ale teďka? Počkej, až teď? Kámo, to je úplný sniper, ty krásou, počkej, počkej, jo. Koukej, boosta na místě. Pa, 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 pa. Strašně rychle, jako ta délka té střely, OK. Gadget, když se trefím, mělo by to normálně dát slow, OK. A jinak ulti je úplně stejná, kámo, kterou si dám zase, protože to je extrémní brawler, kámo, tady tohle. Vy takhle můžete trefit kohokoliv přes celou mapu. Kámo, tomuhle bude strašně těžký se vyhnout. OK, holka, ukaž nám. Wow, tady je docela dost pinu, protože bude v Brawl Passu. Nezapomeňte si koupit Brawl Pass, pokud ještě nemáte, proč je tam je teďka free 80 gemů v shopu, když si to koupíte, a hlavně je tam strašně moc výhod. Jenom tato sezóna to platí, takže pokud jste ještě nekupovali, tak si to určitě pořiďte. A svůj vlastní spray ještě nemá, ale tady vám můžu tak jako nechat nakouknout, co nás čeká. OK, jdeme na to. Vzal jsem si to, že můžu střílet přes stěny ten gadget, a potom jsem si samozřejmě vzal ten speed, když jsem na místě. Takže jdeme na to. Tady zrušíme. Jako, my nebudeme na blízku tak dobrý, Destro, uklidni se. My budeme prostě sniper. My nemáme zase jakoby tolik životu, ale na dálku budeme určitě dobří. Pojď, teď mám ty rychlejší střely. Oh, počkej, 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 počkej. Bu! Já jsem mysnul? Jo, mysnul jsem úplně všechno. Počkej, a teď? Gadget, gadget, gadget. Bam! Destro, musíš se za ní naučit hrát, prosím tě, jo? Víte, co já teďka můžu udělat? Já tady normálně můžu svým gadgetem si načíst ultinu a pak tou ultinou ho prostě sundat, dějte se na to, jo? Tak? A tak, tam ještě, El Primo tam ještě byl a načetlo se mi to. Za půlku, kámo, já nevím, kolik jsem jich trefil. Moment, moment, moment. Dobrý? A teď kolik načtu, BOOM! Půlku načítám ultinou, tak to je brutál, ale teď nevím, jak to, jestli to El Prima sundám, protože El Primo na blízku přece jenom na tom bude líp. Potřebuji, aby za mnou šel. Když jste na čtu rychlejší střely. Píš. Píš. Ne, prostě zdechnu. Tady na té mapě asi zdechnu, dámy a pánové. No, našel jsem ho! No, tam je! Má na čtyři ulti! Kámo, pojď! Bum! Ne, on zmizel ještě tam víc do toho rohu. Tam je, pojď sem, yes, zabili jsme bota. Ale co pak máme v shopu, dámy a pánové, tady jsou nový skiny, které budou brzy v shopu taky, takže určitě na ně nezapomeňte, určitě si je naberte, pokud budete kupovat gemy, tak prosím mějte kodestro v shopu, ale samozřejmě tady je jedna Mandy, MC Mandy, za kterou budete moc rád, a potom bude i další skin ještě v Brawl Passu. MC Mandy je tady. Koupíme si Brawl Pass.
A nejspíš to budu muset vyklikat, abych ten skin dostal. Pojď sem, máme tady Magma Candy, neboli Magma Mandy teda, ne Candy. Ale tuhle ještě chci zkusit taky. Takže MC Mandy, ta pokud se nepletu, by měla být v shopu, že není jakoby za žádnou věc, takže ta potom bude v shopu a pak tady je na konci, ty kraso, tak to vypadá brutálně, kámo. Kámo, tady jsem zvědavý jenom na ty střely. OK, takovýhle modrý. A ta ultina, počkej, tak poka sundáme. Ne, pozor, tady jde ještě tahle, to bychom tam chcípnuli v tom rožku. Dobrý, kámo, pojď. Wow! Co? Tak ten efekt byl brutál. A já mám pocit, že hlavně když budete hrát proti ní, tak ona to bude mít červený. Teďka to bylo modrý jenom z toho důvodu, že je to jakoby v týmu, ale potom to bude červený, kámo. No já tě tady trefím i přes zeď, kámo! Ten gadget je brutální. Moment. Tak kde kdo je? Tady si to pročechráme, jo? Nikdo tam nebyl, dobře. A tady. Dobře. Klídek. Zase El Primo, kámo. Proč končíme s El Primem? Vždycky. Dobrý. Jeden hit, pojď. To je strašně hustý, kámo. Tahle postava bude brutální. Wow, úžasný. Dámy a pánové, Mandina brzy v Brawl Passu, až skončí tato season. A pro dnešek to bude všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud ano, pleskněte tady like, zakliknete si tady odběr, merch máte dole v popisku videa. Děkuji vám moc všem za podporu. Ať ten merch stihnete, protože před Vánocem a už se to nemusí stihnout doručit. Tak určitě, pokud něco chcete, tak si to prostě objednejte kód Destro v shopu a uvidíme se příště. Koukejte na ostatní videa, který vám tady vyskočí. A mějte se hezky. Čau.